položili věnečky, kytičky a svíčky, ne to nevím. Thank you.
když několik dnů prožíváte a my všichni s vámi neobvyklou situaci na školách. Jistě jste se seznámili s výzvou předsedy české vlády Cogrua Františka Pitry i se stanoviskem vlády České socialistické republiky po studentské manifestaci k výročí 17. listopadu 1939. Jsou adresovány především vám, žákům a studentům s přesvědčením, že si uvědomíte nezbytnost rozvahy a odpovědnosti při své účasti na řešení současných otázek naší společnosti. I já se na vás obracím nejen jako ministryně odpovídající za školství, ale i jako matka a pedagog. Žijeme v krásné a štědré zemi. Významně se zapsala do dějin lidstva, má tradici pilných a úmých lidí. Před více než 40 lety jsme se rozhodli vše, co je třeba k šťastnému a kulturně i hmotně bohatému životu, nejen rozvojňovat, ale též spravedlivě rozdělovat, budovat socialistický stát. Bylo to hluboce humanistické, ale současně náročné rozhodnutí. Většina vašich rodičů, babiček a dědů úspěchu tohoto díla věnovala všechny své síly celý svůj život.
situaci v Praze? Nemáte názor? Mám. Můj názor je na to takový, že se nepořádek neměli dělat. Prostě pořádek měli dělat lidi rozumní a ne študáci, který mají moc malé zkušenosti, by tak ty pořádek mohli dělat. A ta akce, co tady byla, to nemůžu nic říct, protože jsem tady nebyl. A já jsem v akci v 69. A jestli mě někdo napadne, tak se brání. Oni byli napadli, tak se brání. Co Drzy, můžete nám říci, jaká je váš názor na situaci v Plze současnou? A proč jste tady? Můžete nám někdo říct? Názor na situaci? Váš názor na situaci? Váš názor na situaci v Praze současnou? No, ta situace, která tady je, podle mého názoru, já si myslím, že některé ty vaši neodpovídají tomu, co třeba co je. Že by to chtělo opravdu rozumně se zamyslet, je fakt, že spousta věcí třeba není dobrý, ale dalo by se to řešit jináč, než takovým způsobem, jak se to děje tady. Co si dovolili prostě lidi, kteří ještě pomalu v životě nic nedokázali. A dělnice v fabrikách dělali jenom připuště. Jaký si váš názor na situaci pro za současnou? Thank you.
Je to
Lidě chce vysílat. Tady ze zhora. Tomáška.
listopadu roku 1939 bojovali za svobodu národa v nacistické okupaci. Podíleli se významně na obrovském procesu v roce 1968. Byli persekováni v období tzv. Normalizace a jejich hlas i dílo umlčovány. Co jsme však spatřili na vlastní oči, nebo o čem jsme se dověděli ze svědectví očitých svědků 17. a 18. listopadu 1989 je v skutku odpuzující. Všemu nemohou čeští spisovatelé mlčet. S politikou náhubků a pendreků nelze souhlasit. Je v naprosté rozporu. RK Devítka, slyší mě? Jestli mě slyší, tak tady nahoře jsme připraveni vysílat rozhovor s herci. Volají vám po státním telefonu do režie, takže ho položte, jestli mluvíte. Je v naprostém rozporu s humanistickými tradicemi našeho národa, kým se hlásíme. Protestujeme proto proti zákroku bezpečnostních složek. Ale prvé z našeho improvizovaného diskusního klubu nahoře na Václavského náměstí budou potravy. A tady se mnou jsou připraveni pražští herci, kterým teď nadchází chvíle, kdy hrají roli, o které ještě možná nedávno nevěřili, že hra byla, která je na míru závažná. Povězte mi, co je takovou poslední aktivitou Svazu dramatických umělců, o které víte? Já jsem hrozně šťastný, že po pěti dnech konečně můžeme promluvit diváku mimo pražský prakticky do celé republiky, protože od soboty naše divadla pražská stávkují a svoje jeviště dáváme k dispozici diskuzi s pracujícími. Večery jsou to nádherné atmosféry, kde se čtou prohlášení, a jsem opravdu rád, že teď konečně se diváci v celé republice mohou dovědět, co se tady všechno v Praze děje. Jsme připraveni hrát, nebude večer splní určité podmínky. My se vysvětlíme. Vy jste vlastně svědky těch diskusí. Jak probíhají? Naučili se lidé diskutovat nebo umí to? No, tak naučili. Tak u nás, protože naše divadlo konkrétně je poměrně dost velký, takže diskuze je obtížná. V menších divadlech se diskutuje. U nás se v podstatě každý na každý večer připravuje komponovaný program, který děláme, ale chci říct tolik, že se plně solidarizujeme se studentama, že jsme v našem prohlášení, který vydalo naše divadlo Vinohradský, dnes se ztotožňujeme se závěry občanského fóra a vyzýváme diváky v celé republice, aby se zajímali o to, co se tady v Praze děje. Abych se zeptal ještě na jednu věc. Ozývají se hlasy, které říkají, že tato aktivita je namířena proti přestavbě, proti socialismu. Co tam jsou tedy? V žádném případě, určitě ne. Jsou to požadavky, které, jak říkám, když budou splněny, tak my okamžitě odstávku pustíme. Děkuji vám za rozhovor a předávám slovo režii. Thank you.
teď budeme mluvit o diskusních klubech, které probíhají v jednotlivých divadlech. Tady paní Galatíková je uvádí, moderuje, takže nám řekne, jak, co tam probíhá, co lidé říkají a tak dále. Budeme se bavit o za prvé situaci v Národním divadle, to tady pan Postránecký, a potom předá slovo paní Galatíkové, která v Rokoku uvádí diskusní kluby, diskusní večery pro příchozí. Komunistické strany Československa, čili 20 let, čili my budeme hovořit